To má dneska v Litvínově hodně vybojované 3 body, že? Jo, tak těžký zápas, věděli jsme malý hřiště, věděli jsme, že to bude těžký proti ním a myslím, že jsme si to za ten výkon zasloužili. Jak bys ten zápas hodnotil? Ubojovaný týmový výkon, 3 body, bereme do tabulky, takže skvělý. Hlavně od 2. třetiny to bylo hodně vyhecované, tak jak to vám tady to vyhovovalo? Jo, tak samozřejmě všichni víme, co se dělo, ale nějak jako komentovat úplně nechceme, prostě je to, jak to je, ale samozřejmě do budoucna doufám, že se něco s tím bude dělat, protože takhle to dál nejde určitě. Bylo tam hodně vyloučení, přesilovky, oslabení, tak vlastně třeba na těch oslabeních ty tam nechodíš, tak jak bylo pro tebe náročné a potom se zpátky dostal do toho zápasu? Jo, tak samozřejmě není to jednoduché, ale člověk musí hrát jednoduše, když ví, že tam není, a pak když člověk dostane to střídání, tak musí dělat věci jednoduše a zase se do toho dostane, takže... Ty jsi byl u obou dvou gólových situací, dneska zase proti Litvínovu nepadalo hodně gólů, tak je to ty zápasy s Litvínem nějak specifické? Tak myslím, že to není specifické, to prostě i ten malý hřiště, víš, je to jako těžký, na tom malém hřišti prostě je to urputnej boj, člověk prostě čeká, kdo udělá víc chyb a musíme jednoduše do brány a dneska jsme byli tím, že jsme tam chodili víc, tak jsme si ten gol zasloužili na konci. Ve středu vás čeká zápas na Kladně, další malé hřiště, jak jsi zmiňoval, tak je to třeba, bude to třeba pro vás lepší, že dvakrát po sobě budete hrát na takovém úzkém kluzišti? Tak bo samozřejmě už víme, jak hrát, ale ten hokej my de facto hráme furt stejně jednoduše, prostě pomáhat si malý velký hřiště, takže na tom malém hřišti se ty věci dějí rychleji, takže o to víc musíme být jednodušší. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.